Takže ahoj lidi, tady Izolepa2 alias SG Vagona, vítám vás u nového let's playe na Minecraft. Minulou sérii jsem ukončil, protože se mi to sekalo, jsem to hrál ještě na stream notebooku, takže to začnu znova, protože už mám konečně nový noťas Lenovo G580, takže je to opravdu síla Core i5 Nvidia 635M z 2 GB vlastní paměti. Takže jdeme na to, hra jednoho hráče, už tady mám připravený jeden svět, Nine Cat City, hra o přežití, když to zapneme. Tak se vlastně objevíme u Nyan Cat kočky. A vidíte, mám u sebe dvě vajíčka na villagery a mým úkolem bude tady postavit vesnici u té Nyan Cat kočky. Ona vypadá sice trochu blbě, protože tu mám nastavený texture pack, ale to snad nebude tolik vadit. Jinak je to texture pack John Smith, už nějaká verze 4.7, takže paráda, je to připravené na tuto verzi Minecraftu 1.4.7. A jak vidíte, už je poledne, protože jsem tady ještě trošku překopával ten svět, takže jdeme na to, aby jsme nestráceli čas a udělali si rychle barák. Tak, už tam máme dokonce kravičky, takže je zabijeme. Aspoň bude nějaký masíko na začátek, tak a dokonce i kůže, což je paráda. Tam jsem viděl ještě jednu kravičku, takže ji rychle zabijeme. Šup, šup. Je mi to líto, ještě vás nemůžu množit, protože nemám obilí. Takže promiň kravičku, aspoň jsi mi dala masová kůži. Ještě nemáme prasátko, takže to rychle taky zabijeme. Takovej zabíjecí díl dneska na začátek, což je docela paráda. A konečně jsem rád, že už mi to konečně jde na 50 fps při natáčení, takže aspoň můžu konečně tady povídat a hrát bez sekání. Minule jste to viděli, jak se mi to sekalo. Ale slepička, ta se bude hodit. No a to by zatím stačilo na jídlo a jdeme už na stromy a uděláme si rychle nějaký baráček u té kočky. Tak super. Tady máme cocoa beany, ale ty mě až tolik nezajímají, mě zajímá ten strom, který bych rád tady se dostal až nahoru, pokud by to bylo nějak možný. No, nebylo. Můžu si vyskočit ještě nahoru? Nemůžu. Takže jdeme už tutat stromy. Jsou to sekvojový stromy, takový ty džunglový, ty mám nejradši. Z toho si taky postavím barák. Toto trvá, než pokácím jeden tady ten strom. A kmene to vlastně kvůli tomu, že jsem ještě vlastně na liáně, takže potom si skočím nahoru a už to půjde rychlejc. A toto trvá. Jinak v Minecraftu 1.4.7 jsou nový zvuky, když koupu třeba strom nebo listí, což se mi docela líbí. Už můžu nahoru. A ty nahoru. Nemůžu, jo. Tak ještě musím tohle vykopat. Čo se dá dělat? Já jenom doufám, že jdu slyšet, že ten můj mikrofon, já jsem teďka asi tady ještě hrál s equalizerama, tak snad to bude dobrý. Neměl by to ani šumět a měl by to být vždycky kvalitní a měl by mít hlavně rozumět. Tak, konečně už jsme na sekvoji a můžeme to skopat až dolů. Tak, doufám, že není na začátku nuda, protože to kopání stromů asi nikoho moc nebaví. Ale slepička. Akorát si nehlídám čas, takže budu prostě nahrávat tak dlouho, až mě to přestane bavit, nebo prostě až se rozhodnu ukončit celý ten první part. A kdyby to bylo delší, tak to je prostě dvojdíl, no. Můžu to brát jako dvojdíl. Super. Lepíčka, ještě tady mám nějaký strom, nějaký nižší, abych zase nemusel tady čekat. Tak si uděláme zatím ten crafting table. Tak a uděláme si aspoň sekeru, aby to šlo rychlejc. Zatím ho prdnu semka. Tak, uděláme si tyčky a sekerku. Tak jdeme na sekvoj a můžeme začít. Tady není liána, tady je liána, super. A jinak se omlouvám, že jsem dlouho nevydával žádný videa, ani let's play nebo tak něco podobného, protože ten můj starý noťas odešel a musel jsem čekat asi měsíc nebo dva na novej. No tak snad už to teďka bude trošku lepší. A budu vydávat více videí, hlavně na mene ten recenze a gameplaye a tyhle ty další věci. No a samozřejmě taky let's playe. Jako třeba tady nová série Minecraftu. A doufám, že tu vesnici nějak postavím. Mám na to, já nevím, tak dáme to na 15 partů, záleží, jak se nám bude dařit. Ale může to být klidně i delší. Tak, už jsme konečně na sekvoji opět a můžeme to skácet až dolů.
Jo, kdybyste klikáceli stromy v reálu, tak to by byla určitě paráda. Tak, super. Máme konečně asi tak kolik. Dva stromy jsme pokáceli, máme. No moc toho dřeva zatím není, takže dáme ještě jeden strom. Tady tyhle ty creeple stromy nemám rád, takže vezmeme tenhle ten menší. No vida, to je akorát tak. A jak vidím, máme už docela hlad, takže asi si vykupeme ještě pec a uděláme si nějaké uhlí. Tak, to si beru sebou. Vlastně ještě ne, musím si udělat ten krumpáč, že ano. Takže krumpáčik. Upla, skácíme crafting table. A vydáme se teda na cobblestony, které, jak vidíte, v tom texture packu mají dvě textury, buď takovouhle takovou škaredou, anebo tuhle tu krásnou. Což je taky určitě pěkný do Minecraftu. Samozřejmě i kravičky tady mají dvě barvy. A neměl bych kopat pod sebe, že ano, kdyby tam byla na jeskyně. A jak vidím, začíná se stmívat, takže za chvilku tu budou obludy. Jenom zkontrolujeme, jo, hrajeme na těžkou, takže si dáme takovou normální obtížnost, protože to bych okamžitě chcípil a to nechci. Takže tady takhle pokácíme trošku, abych si udělal tu pec a vrhneme se na uhlí taky. Takže takhle. Šup, šup, rychle zpátky k Nyanket kočce. Tak, to si myslím, že bude stačit už. A rychle, rychle, rychle makej. Co ti noj stačej, protože začíná noc. Samozřejmě podle filmu bych měl říct drž hubu, ale teďka je to fakt o čase a o tom, jak ten barák udělám. Takže tady zeberu, je to nejsou sekvoje, to jsou ještě jináčí stromy. To jsou dubový prkna, aha, tak to nevadí. Já si bez tak vezmu tady sekve. Hele, ovečka, je tady ještě nějaká ovečka, abych sraz udělal ještě postel. Druhá ovečka, ale nevidím třetí ovečku, což je docela škoda. Ale to mi nevadí, aspoň budou dvě vlny. Takže jedna, tady je druhá. Ale nikde neslyším třetí ovečku, což je docela blbý. Tam už je měsíc, je docela pěkný v tom texture packu. Ale nikde nevidím tu ovečku další. Tak si počkáme do rána. Oh, creeper. It's a creeper. Přesně, tamhle je creeper. Takže musím se rychle schovat do baráku. Mám tady stak a něco dřeva, takže to mi snad bude stačit. Tady takhle uděláme dveře. Takhle, takhle. Takové jednodušší zatím baráček, pak to upravím, když tak mimo záznam. Neboli offscreen, jak to říká každý let's player. Tak, tady rychle uděláme takový jednoduchý barák, já vím, že je docela velký, ale to nevadí. Hop, hop. Jsem si semka nedal sekeru, nedal jsem si semka sekeru. Takže tady to pokácím. Tak, ale mě bacha na toho creeper, aby ke mně nepřišel. Hop, hop, hop. Rychle maky, kde uděláme okno, tady uděláme takhle okno, ne na měsíc. Kula zombik. Má brnění, nebo se mi to zdá? Má zlatý brnění, fakt že jo? Čipni, čipni. To vidím poprvé zombíka se zlatým brněním, nebo na nějakou texturu. Ne, má to na sobě ty kusy. Třeba z něj něco spadne, uvidíme. To ten vydrží. Já ho rukou nezmlátím. Tak to je blbý. To je moc blbý, já dochází mi jídlo, takže vyhladovím. Kudla. Vypadlo z něj něco jenom XP, škoda, nevadí. Čekal jsem nějaký to brnko, ale to vůbec teďka neřeším na začátku. Teďka jo, ty okna jsme chtěli někdo udělat, no to jedno, uděláme tady okno. Stejně nemám toho, že jo. Sklo, takže to udělám takhle jednoduše prostě, zatím. A došlo mi dřevo, takže to dostavím z toho dubového nebo co to je, tak. Což mi taky za chvilku dojde, už mi došlo. Ještě tady mám ty dubový prkna teda, hop, hop, no to má jináčí baru, ale to nevadí, tak. Nějaký jednoduchý strop, já to asi dostavím z hlíny. Hop, super. Ok. To myslím, že bude stačit tohle, akorát, že nemám ty dveře, no, takže to už tak zastavím nějak. Tady jednou hlínou, takhle zatím prozatím. No takový barák, nebarák, ale to vůbec nevadí. Noc tady přečkáme, což je paráda. Takže sem kráme crafting table, uděláme tu pec. Tak.
A upečeme si, neupečeme, já nemám dřevo. Myslím, že si upečeme uhlí. Tak to je blbý. Tak já nevím, tak tam zatím můžu dát stejky syrový, protože ty stejně nebudu jíst a udělám si, neudělám, protože nemám dřevo. Lak. Dobrý. To je najednou FPS je 70, co se stalo? Už to kleslo na 50. Takže aspoň, že tak. A já za chvilku vyhladovím. Takže stejně budu muset sníst jednu syrovou kotletu, nebo tady potají na tu tam nějaký stromy. Tamhle pavoučík. Slyším zombíka. Tak dělej tu, dej tu, dej. Je to pavoučík, pavoučík. Ne, nech mě, nech mě, nech mě. A creeper tam je. A už vyhladovávám pomalu. To není dobrý, to není dobrý. Pavoučíkovi se jen tak neschovám. To ty zvuky, neslyšíte to úplně? Wow, zdrhej. Padej, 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 ne, nech mě bejt. Kde mám barák? Tady mám barák, šupťovně, srovně, nemůže za mnou. Fuh, nemám to přeleza, tež mejt. Kde pak je? Fuh, jedno, musím sníst jednu syrovou kotletu. Doufám, že se neotrávím. Fuj. Je tam někde pavoučík, musím počkat do rána. Ale mě nesmím ztratit ty vesničany tady. Protože když ztratím ty vajíčka, tak jsem skončil celou hru. Pavoučík? Někde tam určitě je, ale já nebudu riskovat. Já si tady počkám. Ještě tu mám syrový kuře. Ty stromy jsem nezebral, jak jsem tam pokácel. Ajajaj. No, tak to je taky blbý. Jsme tady absolutně v pasti. Kdo ví, kde je měsíc teďka? Už bych rád den. Ale tady se zdá... Je tam pavoučík, je tam. No, nechám ho tam radši. Asi uděláme menší střih, protože tady se zdá, že už víc asi nevyřešíme. Měsíc už sice pomalu zapadá, ale jak říkám, to je tak ještě na 3 minuty a to bychom tady asi se trošku unudili k smrti, takže malinký moment, uděláme střih. Takže jsem zpět, v noci mě nakonec ještě přepadl tady skeleton a zabil mě, takže jsem se musel spavnout a dojít opět semka do tohohle baráčku ze spavnu, nakonec to nebylo tak daleko. Jo, F3 musím vypnout, protože tam jsem měl uloženou tu pozici, abych semka trefil. Takže i tady další den a my pokračujeme, tamhle vidím bambus, ten tam nechám. Tady je prasátko se sedlem, to je paráda. Tak a jinak, teda musíme pro ty stromy, protože jsme absolutně bez dřeva, takže tam rychle doběhneme. Ty už tam asi nezůstanou, ty už asi zmizely. Tady ty břízky, no, ty už zmizely. Takže si je rychle natutáme a budu potřebovat samplingy z těch bříz, protože ty asi nejlíp prostou, jak jsem tak koukal. Nejlepší stromy na kácení a... Tak, takže to rychle tady natutáme, pak si uděláme opět sekeru. Hele, ovečka. Ta se bude hodit na postel, takže to rychle zeberu. Je paráda. Máme konečně postel. Nějaký semínka, uděláme si potom farmu, aby jsme nevyhladověli. Jak vidíte, zase mám půlku hladu pryč, protože tady furt utíkám a snažím se vás tady co nejvíc obohatit tím let's playem. Tak. A jinak za chvilku asi už budeme teda končit, protože máme jeden den za sebou. A první smrt taky. Ale to prostě musí každý nějak zažít, tak. Takže tady jdu tu tam poslední asi strom a udělám si tu sekeru. A dál nevím zatím. Pak asi už taky pomalečku půjdeme na důl a budeme konečně kopat cobblestony a další nerosty. Doufám, že narazím i na železo, udělám si kyblík a nějaký neomezený zdroj vody a tak dále. Tak. Teďka důležitý je teda maso, takže tady máme snad dostatek dřeva na to, abych si tam dal uhlí. Takže uděláme takhle, prkna, šup. A ty saplingy nemám, takže pro ty si ještě dojdu. Takže to takhle upečem. A rychle ty saplingy tamhle z toho stromu. Doufám, že tam nějaký spadly, ale už tady vidím. Počkej, to jsou... Jo, tady je bříza, tu potřebuji nejvíc. A ještě si ji tady trošku nasekám. Doufám, že mi spadne sapling.
No a kdyby ne, tak se nic neděje. Akorát ještě nevím, jak je to s hlasitostí, doufám, že je to dost potichu a nepřeřvává mě to. A kdyby jo, tak mi napište do komentů, popřípadě dejte like a hlavně odebírejte, abyste viděli další části tohoto let's playe Union Cat kočky a nějakým, já doufám, že ve třetím nebo čtvrtým partu začneme s výstavbou vesnice. Hlavně tady potřebuji nějakou tu farmu na stromy, na ty břízy a udělat si pořádnou sekeru, aspoň železnou. Takže hlavně potřebuji najít to železo a nerosty. Takže se rozhodně máte na co těšit, je to vlastně moje mapa. Můj nápad postavit prostě takhle vesnici Union Cat kočky, když se objevíte prostě jenom s dvěma vajíčkama a nevíte vlastně, co máte dělat. Takže takhle. Udělám si tu sekeru, že ano. Všechny stromy mi zůstaly v baráku, takže tam rychle doběnu. A asi to teda ukončíme, protože začíná být trochu nuda. Jak říkám, zbytky doděláme v offscreenu. Tak když mám nějaký to uhlí, takže si konečně upečeme maso. Tak jo, uděláme teda tu sekéru. Teď to jde trošku rychlejc, ty stromy, tak. Šup, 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 tak. Asi to zabedním, aby mi semka nenalezla žádná ovečka, nebo tak, nějaká ta potvora, tak. A vrhneme se teda na stromy. Potom zasadíme břízy a ukončíme první part. No, to je paráda, to už je rychlejc. S kamenou sekerou to jde vždycky líp. Tak. Potom tady musím ty saplingy z toho ještě potom zebrat. Jo, tamhle koukám, tak je důl. Nebo spíš taková ta průrva tady v zemi. Tamhle už je hele dokonce uhlí. A tamhle skeletron, ten po mně už bude střílet, fuj, to bylo jen tak, tak. A když se podíváme tady takhle trochu dál, tamhle voda. No rozhodně to vypadá zajímavě a určitě se semka vydáme. Ale zatím nevidím žádné železo. To je krávo. A bude aspoň nějaký maso, tak. Jinak jdeme pro ty saplingy teda, ale už nemůžu utíkat. Nevadí. Takže poběžíme hezky pomalu, tak. Tak co, už z toho padly nějaký saplingy, tady jeden. A trochu tomu pomůžeme. Protože co jsem slyšel, tak je větší šance, když to nebudete takhle sekat. Že vám z toho pak padne více samplingu, ale to nevadí. Tak ještě tady jeden strom a jak vidím, tak se opět zapadá slunce, takže asi ukončíme první part a já se s váma budu teda těšit ve druhém partu, který doufám, že bude už hnedka zítra, anebo za dva dny. Nerad bych měl nějakou teďka už další pauzu, protože to, co jste si museli vytrpět po tom Minecraftu, jak byla ta dlouhá pauza, asi měsíc nebo dva, jak mi odešel notebook, tak to bylo asi pro vás docela strašný a určitě jste někteří mi možná zrušili odběr, tak bych vás prosil, abyste ho opět navrátili, protože teďka opravdu už, když už jsem začal, tak prostě neskončím s tím let's playem a budu pokračovat do té doby, než postavím tu vesnici a možná, že si dám za cíl udělat prostě golema v té vesnici a bude to paráda. Tak jo, takže to je všechno, já se s váma teda loučím a vidíme se teda ve druhém partu let's play na Minecraft u Union Cat kočky. Takže zatím ahoj.